Házením sedek po stole můžete dokázat hodně. Například odhadnout konstantu pí. V 18. století metodu navrhl francouzský matematik Georges Louis Leclerc de Buffon. A jakže to funguje? Díky statistice. Určíme pravděpodobnost, že sirka spadne na jednu z čar namalovaných na stole. Označme D mezru mezi čarami a L délku sirky. Dále Y je vzdálenost konce sirky od nejbližší čáry a Φ úhel, který s ní svírá. Pomocí geometrických funkcí určíme polohu druhého konce sirky a je jasné, že sirka protne čáru právě tehdy, když tento konec bude nad ní. Nerovnici můžeme zakresit do grafu a pravděpodobnost počteme jako podíl plochy vyhovující nerovnici a plochy všech výsledků. K tomu spočteme jednoduchý integrál a dostaneme, že pravděpodobnost je rovna 2L lomeno dP. Nyní, když namalujeme čáry dvě sirky od sebe, pravděpodobnost vyjde 1 lomeno P. A odtud tu získáme náš odhad experimentálně. Přesně o to se pokusíme v úterý 17. prosince po celý den v budově Fakulty jaderné a fyzikálně jednínířské v ulici Trojanova 13 u Karlova náměstí v Praze. Přijďte si hodit cirkou a pomozte nám odhadnout pí.